Dobrý den, žáci. V tomto výukovém videomodulu si ukážeme, jak nasimulovat elektrický obvod v počítači pomocí softwaru Tina pro Windows verze 6.0.1. Nyní umístíme jednotlivé prvky do simulačního pole. Vybíráme ze záložky základní tím, že klikneme na odpovídající symbol levým tlačítkem myši. Přesuneme se na simulační plochu a opět levým tlačítkem myši umístíme součástku dle zadání. Mysleme na to, že budeme měřit napětí a proud, proto je třeba umístit součástky dostatečně daleko od sebe. Chceme-li součástku otočit, klikneme pravým tlačítkem a zvolíme odpovídající otočení. Stejným způsobem postupujeme při umisťování zbývajících prvků. Jako stejnosměrný zdroj použijeme baterii. Případně stejnosměrný zdroj. Napětí a dále umístíme měřící přístroje. Ampermetry sériově a voltmetry paralelně. Jednotlivé popisky umístíme tak, aby byly dobře čitelné, zejména až budeme měřit dané hodnoty. Nyní jednotlivé součástky propojíme, a to tak, že si najedeme na vývod součástky a v okamžiku, kdy se změní kurzor myši na navíječku, tak klikneme levým tlačítkem myši a vytahujeme daný vodivý spoj. Pokud se netrefíme, lze se vrátit po původní čáře a kreslit následně znovu. Propojení pak se provádí tak, že se klikne levým myšítkem v okamžiku, kdy se kurzor navíječky změní opět na kurzor myši.
Chceme-li vodivě spojit stávající spojení, najedeme na odpovídající místo a klikneme levým tlačítkem myši. Přidáme uzemnění buď na zápornou svorku zdroje, anebo na bod, který je s touto svorkou propojen. Nyní nastavíme dle zadání odpovídající hodnoty součástek, a to tak, že na ně dvakrát klikneme a v odpovídajícím parametru změníme hodnotu. Dále změníme popisek, aby odpovídal našemu zadání. A pokud máme vše připraveno, tak provedeme simulaci měření. Ta se provádí tímto tlačítkem se zeleným kolečkem, kdy lze dodatečně změnit charakter proudu, v našem případě stejnosměrný. Spustíme simulaci. Jak je patrné, na jednotlivých měřících přístrojích se objevily hodnoty. Mínusové znaménko značí, že se jednotlivé hodnoty liší směrem, respektive co se týče velikosti, jsou stejné jako vypočtené. Směr lze dodatečně upravit tím, že se prohodí jednotlivé svorky měřícího přístroje, ale v našem případě lze konstatovat, že jsou vypočtené a změřené hodnoty stejné. To je vše.